A berte si, dokud jsou teplý. Marianka tyhle buchty nejí. Tohle není vůbec zdravý. Nejte vy! Tyhle buchty jíme od nepaměti a nic nám není. Lovu zdar! Zdar, zdar, zdar! Já už netrefím nic, člověče. Lásko, kdybys tak nechlastal, tak bys nepadal a neotloukal se. Koliká ty už máš? Tati, já jsem ti vlastně chtěl říct, že budu celý život v lese a sedlačit nebudu. Číňan bude obdělávat moje pole a sázet rejži, to bys chtěl? Že jsi k sobě vzal revírní takový nemihlo, viď? Však, ono jim to dlouho nevydrží. Myslíš? To jsem v žádném jiném revíru dosud neviděl. Ale to je udržování lidové tradice plodnosti. Chtěli bychom další dítě. Pracujeme na tom. Pěkná práce. Kde je ta cesta, co vede na pole? Hele, tati, cítíš se dobře? Není ti nic? Jakože by zabloudil. Ty tak voníš, když jsi střízlivej. Ženský není možný pochopit. Pořád umíš na nějaký intriky. Na žaludek i na žaluda. Muži pí, ženy trpí. Jdete letos zase za Mikuláši? Že bych vám dělala anděla? Po dva tady nebyl. Vůbec mi nechoď takhle zechcanej domů! Ne. Papoš, ty už si děláš všechno z toho! Prý mám nějakýho Alzheimera. Tak Alzheimera nevím, ale ráno si zdal mobil do mrazáku. Matko země, tvá síla jde ke mně. Smíchem léčíš a za to můj dík. Matko země, tvá síla jde ke mně. Prací léčíš a za to náš dík. Výborný koláč. Celozrná mouka, naše vajíčka. Biotvaroh a místo cukru med. A přesto je to chutné, Thank you.